Rosane. Dobrý, dobrý. No? My jsme vás přišli o něco poprosit. Já jsem koupil v dědině kohouta a rádi bychom uvařili polívku. A nejete ho za hruši, čak. Ale ne, já bych ho klidně sundal a nechtěl jsem, aby to děcka viděli. No, dobré, dejte mi ho sem, já to urobím, ale musíte ma potom pozvat na tu polévku. Takou já mám velice rád. No tak platí, my se jdeme vykoupat, vy to zatím udělejte, já to pak uvařím. Ale já můžem aj uvařit tu polévku. No, mám super dobrý recept po moje nebožke božke. No tak dobře. A co, zbláznil jsi sám? No co, tak, alebo radši paprikář? Dobré, já paprikář vím urobit velice chud. Hej, děckám to zlomí srdce, slúbil jsi jim, že ho dáme susedovi iba postrážit. Ahoj, Jususe. Ahoj. Co tady děláte? Přišli jsme se rozlučit s Lennonom, ale večer přijdeme. Co? Lennon? No, nášho kouta voláme Lennon, lebo se na něho podobá. Já, Jukáš? No, pojď sem, Lennon. A víte, že máte pravdu? A očíská mají rovnaké. Dobré, pan Suse, takže můžeme ho teda u vás nechat? No. Ale iba nechat. Fajn. Dobré, děcka, pojďte. Ahoj, Lennon, ahoj, Suse. No, pozdrav sa. Ahoj, zase se uvidíme. No, no, dobře, běžte. Lennon. Sousede, jak jsme se domluvili? No, tak co, Lennon, co s tebou robíme? Kohoutek, můj hrebínek.